vpravo jsou betonovité samý stupy. Pravá ruka. Vidíš je? No jo, jak se tam dostanu teď? Hele, tady dej vejš nohu, ještě okolo. Počkej. Tady. Nejdřív si musíš srovnat. No, tam se může opřít. Vole. Ale Honzo, víš jak to bylo? Honzo, pravou ruku si dej víc doprava. Já nemůžu, já se držím jenom pravou. Ale už jsi asi 5 metrů vysoko. Zuzka tě drží, můžeš se posadit normálně. Tak, Ty vole. takže. Počkej chvíli, tak. Postav se na pravou nohu, Počkej, to... Ale to asi vytáhni se. Honzo, vytáhni. Já, neřvi na mě. Odraž se z pravý nohy. Jeho v klidu o tom přemýšlet. Honzo, v klidu se odraž z pravý nohy. Málej. Jak mám? Ale Michal říkal, že hrany se nemáme chytat vůbec. No, Dobře, já si to držím. Když to je Tak pojď, jdeme. To je ono, ještě kousek. Tak a postav se. A teď se postav. Bráčku, jsi ale malý. Slova Spiderman. Udělejte si pár fotek. Jak slaňuju. Vypadáš jako myč vokem. ale řekni tu pěknou větu, co jsi říkal tuhle na té skále. Na co si budem povídat, dole asi nebude. A to mám dokonce zachycený. Tak asi ho můžeš pustit. Jo. Dík. Jo.